rodiče, maminky, tatínkové, bychom vám chtěli moc poděkovat za všechno, co jste do nás vložili, jak jste nás vychovali a že jsme měli možnost být vámi vychování a snad, troufám si říct, že máme dobrý vzory a budeme moc v tom pokračovat náš nastávající společný život. Já bych ráda moc poděkovala za tu trpělivost teďka při té organizaci té svatby, při všechnu pomoc, za kterou jste nám poskytli, protože by to takhle asi všechno nevypadalo, kdybyste na to byli sami. Tak moc děkujeme. Moc děkujeme. Ráda se stále. A my věříme, že vkládáme ten dosud do dobrých rukou. Taky tomu věřím. Můžu se snažit nesklamat. Děkuji. Prosíme tady, abyste nám ukázali, jak nám to šlape.
dovolte mi, abych vám představila zde přítomné snoubence, ženicha pana Jana Kalouse a nevěstu slečnu Petru Proulovou, kteří požádali o uzavření manželství. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství. Znají vzájemně svůj zdravotní stav a zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů svého bydlení a hmotné uspořádání po uzavření manželství. Dohodli se, že budou napříště užívat společného příjmení Kalous Kalousová, protože splnili všechny náležitosti předepsané v zákoně České republiky. Prosím vás o provedení slavnostního obřadu. Děkuji. Milí snoubenci, vítám vás a společně s vámi i vážené svědky, vaše rodiče, příbuzné a ostatní hosty těchto krásných prostorů Budovského zámku. Spojila vás láska, když jste se rozhodli vstoupit do manželství, abyste byli druhou na blízku po celý život. Z tohoto nejkrásnějšího citu budou vyrůstat a spojovat se vaše zájmy a záliby, dokonce i vaše povahy a vlastnosti. S ním vykročíte dnes, abyste založili vlastní domov, vlastní rodinu. Ve chvíli lidská srdce překypují radostí a štěstím, chybějí nám někdy slova, která by naše pocity vykázaly lépe vyjádří. Obracíme se pak k nejmoudřejší básníkům a spisovatelům, protože oni vládnou jazykem nejkrásnější. Dovolte mi, abych i já citoval slova povolanější. Oženit se, založit rodinu, přijmout všechny děti, až přijdou, zachovat ten tu, který jsem světě a dokonce, kvůli tomu, že trochu vést, to je ta nejzaší meta, které člověk může dosáhnout. Zůstaň sám a prožívej ty svoje štěstí, které možná přijdou. Najdi druhého a budeš prožívat chvíli vašeho štěstí, které se přičiníš. Úrovni podobu dne, roku, desetiletí a budou přežívat ve vašich dětech. Znáš něco krásnějšího? Nic však nebylo plat na tady krásnější slova, k ničemu nebudou ty nejmoudřejší rady, pokud je vy, nebudete naplňovat. Konečně, to nejmoudřejší, co jste mohli poznat, byl příklad vašich rodičů. Nezapomínejte, byli vám oporou a určitě jí zůstanou i nadále. Chovejte se k ním vždy tak, jak jste si přáli, aby se jednou vaše děti chovali vám. Od dnešního dne už nebudete říkat můj život, ale jen náš život. Manželství se uzavírá na základě dobrého rozhodnutí muže a ženy vytvořit harmonické, pevné a trvalé životní společenství. Zákon o matrikách vyžaduje, aby se své prohlášení učiněné před obecním úřadem slavnostním způsobem a přítomnosti dvou svědků. Povstaňte, prosím. Táží se vás, pane ženichu, Jan Halousi, za dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou srečnou nevěstou Petrou Kralovou. Ano, děkuji. Táží se vás, jako nevěsto, jako Proulová, za dobrovolně vstupit do manželství, což je přitom ženichem, panem Janem Kalousem. Ano. Děkuji. Splnili jste všechny podmínky, které stanoví právní řád České republiky pro vznik manželství. Prohlašuji, protože vaše manželství za právoplatně uzavřené. Usaďte se. Thank you.
je málo významných v životě člověka, které by se rozhodli víc než ten dnešní. Vaše manželství bude šťastné. Bude prozrát důvěru a úctou. Bude mít tolerance a touha pomáhat jeden druhému. Přeji vám, aby radostné okamžiky, které prožíváte, vás provázely celým životem. Přeji vám, aby se na své společné cestě potkávali jen dobré lidi. Aby na ně bylo pro slunce a pochody. Rozdávejte ji i vy kolem sebe. Dovolte, abych jako první vám blahopřál. My sleeves are stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Something that will light those ears. I'm sick of all the insincere. Hezky rozkulila. Výborně. Všechny. A nic, žádná. Krátka. Musíš mu něco říkat, jako on není kam máhá. No, Honzi, trošku si běž jako asi doleva zase, si ostup. No, takhle. Mhm. A jde předu. Už trošku přešlapuje. No, dobrý. Máš nějakou faleš? Cože? Máš nějakou faleš? Měli faleš. Jo. Dlouho, aby se spolu vydrželi, aby si mu to tolerovala jeho koníčka. Ty, aby se nám pomáhal, jak se schoval vždycky. Vypršel se na nás. Koukej, dostal jsem toho hodně, nevím, co je od koho. Takže hodně zdraví, štěstí, ať se spolu šťastný a nějakýho malýho hasiče brzo. Budeme se snažit. Tak hodně štěstí, zdraví a nějakýho hasiče malýho. Thank you.
Tady u nás byla vždycky někdo přijde, jaký kamarád. Nám už to Jirko někdo ukazoval. Zárka rukou. Se opravdu omlouvám, že ty srdíčky držela na kraji a že možná občas i nějaká ukápla. Takže Peťo, promiň. Smazáno. Dílí, děkuju. Takže co jim popřát, ať jim tady láska vydrží a hodně štěstí, spokojenosti a trošku peněz, když bude, tak samozřejmě je to milý, že jo. Takže na zdraví. Ale potom, ty jsi mě pohodl, že to byla taková, jako taková úleva, nevím, jestli jste to někdo to taky prožili. Já jsem si hrozně ulevila, že už jako je to za náma. Ty Peti, my jsme pak nechytli jako nemoc a neměli potom vojčata. Jo. Jen jestli to, není čokoláda nebo určitě. Tak můžeme pokračovat?
On mě musí radit, on to má najetý. Já si myslím, že to vlastně trošku bude výhodě, no. Tak jdeme Peti, teďka jo. Blížko, ale rozhodne. A teď to vníde. Už tak musíš odkočit rychle. Připravte mátový čaj. No třeba tam nic nejde. To rozdělává. Je to caj. Já tady nic nemám. Je to trošku prochcaný, jo. My taky ne. To se neradujte, já tak doma nechci tady nechci. Máme plíny, máme plíny. Máme chlapečci, bacha. Co jsem tady? Ještě to radši teda necháme potím. Ještě to radši takhle se neodkryje, víš, máš to lepší. Máš to nekrmit. Čo, nakrmit. To bylo plzeňský. Some people.
Co bys popřál nevěstě a ženichoj? Hodně dětí. Hodně dětí. A zdraví. Co byste popřála novomanželům? Novomanželům bych chtěla popřát jenom a jenom lásku, hodně zdraví a štěstí. A ať jsou pořád tak šťastní jako dneska. Ale trošku těch peněz, tak by mohlo být. Štěstí, tolerance samozřejmě. Zdraví a zdraví děti. Určitě. A ne jedno. Děkuju. Děkujem. Že se dneska bude zpívat teda živio, jako když teda přibytek. Tak hlavně hodně štěstí, ať jsou spokojený. Nic víc? Víc nevymyslím. No, tak hlavně, ať se jich drží štěstí celý život, ať jsou zdraví, ať jim to v životě klape, ať neztratěj chuť a touhu, kterou k sobě určitě teďka cítěj, ať jim to vydrží prostě na věky. A hlavně je to i o toleranci a o umění soužít a mít tu chuť s tím druhým bej, takže všechno nejlepší, ať vám to klape. Já hlavně hodně lásky, to je asi úplně to nejdůležitější. A takovej to asi hlavní, brát opravdu toho člověka, takovej, jaký je, se vším, co k němu patří. A chovat se k němu tak, jak prostě člověk chce, aby se on choval ke mně. Aspoň mě to teda takhle pomáhá, mým manželství. Ale ta láska je fakt to nejdůležitější. Když se ty dva lidi opravdu milujou, tak všechno spolu zvládnou. Falešná jako by tam žila, to je její trápení a taková se byla. Můžeš, ne taková, jinému jen zbývá, že když tě to stane, tak si tě taky hlídá. Nepřála? Popřála! Jo, popřála! No ať jsou šťastný. A hodně dětí. No a... Děkuju, děkuju. Překvapili. Určitě, aby se měli rádi tak, jako jejich rodiče. Aby byli šťastní, spokojení a... Když přijde nějaká ta bouřka, tak aby pak přišel ten vítr, který to rozfouká, zase vykoukne to sluníčko. Takže určitě to, aby se pořád smáli a moc se nehádali. Když zase to hádání, že jo, ten usmířovací sex, víme, jak to chodí. Že jo. Koření, že jo? No, právě. Takže vlastně od všeho trochu. Od všeho trochu, určitě. No. Ne, co byste popřál novomanželům? No, my jsme si to tady pro ně připravili. Takže pozor, jo. 3, 2, 1. Sex! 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 Tak jdem. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. A naši nehačku. Na všechno možná, co si vzpomeneme. Na říze. Já zase mizím dál. Ten panát má je to.
Teď jsem si všiml, že tady mají krásný strop. Já bych popřála novou manželům, hlavně teda Honzíkovi, protože ho znám, aby byl ve svém životě spokojený a aby byl pořád stejný, tak pořád tak stejně dobrý, jako je. Působí velice sympatickým dojmem, tak bych jim popřála, aby se měli hodně rádi celý život a byli sobě oporou, protože to je to v manželství, to nejdůležitější, co může mít člověk. A jenom bych vám chtěla říct, že manželství je o kompromisech a hlavně o odpouštění, protože z vlastní zkušenosti to můžu potvrdit. Nejlepší manžel je ten, který dokáže odpouštět. Stejná otázka. Co byste popřála novomanžel? No tak snad jenom tu pohlavní svěžest, ta je docela důležitá v tom manželství. A všechno ostatní si pak můžou koupit. Ještě teda zdravíčko, to samozřejmě. Děkuji. Co byste popřála novomanžel? No, tak ať se jim všechno vydaří, že jo? Co si přejou. A ať mají takového krásného špunta, ať můžou hlídat ten signál, no, na chuvíčku. Jak se vám líbí dnešní vaše svatba? Krásný den. Tak to je dobrá otázka. Já jsem hrozně spokojená, už si to úplně užívám. Po obřadě jsem na mě padla taková úplně krásná úleva a teď už je to všechno úplně úžasný. Tak myslím si, že i hosté jsou spokojení. Já doufám. Tváří, že ano, takže pevně doufám, že ano. Co byste popřála novomanželům? Hodně štěstí. A jak se vám líbí svatba? Krásný. Já nevím, co víc. To mě zaskočilo.
Dobrý, ještě jednu? No. Ještě jednu, prosím, ano. Petě, pro mě zase dvě možnosti. Tak ještě máš, Peťo, jednu, Honzik ti má rád, takže tě krmí dostatečně. Aby si věděla pravý škocenský malinový jogurt. Tak, Honzi, dej si ruce do klína. Buď aby připraven, že na... Svýho. Peti, bez předchozího hledání Honzikovi pusy, zkus ho tak jako nakrmit. Ano. Když budeš tiše, Honzi, bude to zajímavější, věř mi. Opravdu si to víc užiješ. Veš. Ty jsi nechala předtím při... Jsou kamarádi. Ono už nemáš co dojídat, Honziku. Ještě jedno pékio, dostala si tři předtím. Ale je dobrý, že ty brindáky máte, víme, že to není úplně tak jednoduchý. Víš, a na klopto. Co byste popřáli novomanželům? Hodně dětí. A co stále opravdu milují. To je to nejdůležitější a pak zvládnou všechno na světě. A tím neutichá ten úsměv na tváři. On se za mnou vyloup. Co byste popřál novomanželu? Aby to bavilo tak jako ten první den. Děkujem. Jak se vám líbí vaše svatba? Kdyby nikdo nešlapal na ty nohy, tak se mě líbí velice moc dobře. Jsem spokojen. Krásný den, krásný prostředí, jak na zámku, tak i tady na vyhlídce bylo hezky, takže paráda, já nevím, co víc si přát. Tak to je dobře. Já si myslím, že to je výborně, nejenom dobře, ale výborně. Yeah.
Na mě to je zíra.